Je přesně 8 hodin a to je čas na nejaktuálnější informace ze světa VIP osobností. Vítám vás a přeji dobrý večer. K VIP osobnostem patří i VIP bydlení. Jenže někdy slavní zapomínají, že čím luxusnější a honosnější sídlo, tím více starostí. A co teprve, když se takovou 40-milionovou rezidenci marně pokoušejí prodat. O tom by mohli vyprávět Vlaďka Erbová a Tomáš Řepka. Někdy vlastnit méně je více. Moderátorka Gábina Partyšová udělala zásadní rozhodnutí k ukončení svého manželství, když nedávno podala žádost o rozvod. Kdy se jí konečně změní rodinný stav v občanském průkaze a jak se vlastně manželé domluvili na rozdělení majetku a péči o syna, zjišťovala Tereza Jemlíková. Manželku herce Jiřího Krampola Hanu stále trápí bolesti nohy. V prosinci si nešťastně poranila koleno, prodělala operaci a na svátky ji lékaři pustili domů. Od té doby leží Hana doma a o všechno se stará její manžel Jiří. Kdyby byl středověk, tak by se utkali v čestném souboji. Jen si to představte. Dva rytíři, Zdeněk Macura a Josef Richtář, zápasí o srdce křehké šlechtičny Ivety Bartošové. Jeden v boji padne a druhý tak získá její ruku. Jenže máme 21. století a rytířské souboje jsou už jen letní atrakcí třeba na Hradech. Takže se zpěvačka bude muset mezi svými nápadníky rozhodnout sama. Který z nich má větší šanci? Senzační, skandální, často neověřené a tudíž nepravdivé zprávy, tak přesně to jsou novinářské kachny. Ty bulvární jsou o to horší, že se většinou týkají soukromí a dokáží zasáhnout na těch nejcitlivějších místech. Připomeňme si ty, které slavným zavařily nejvíce. To byly VIP zprávy s datem 5. ledna. Nezapomeňte, že nás najdete i na Facebooku facebook.com/VIP zprávy. Napište nám, co se vám líbí, o kom byste chtěli vidět reportáž, nebo co by vás ze světa českého nebo světového showbiznisu zajímalo. Těšíme se na vaše náměty i připomínky. Za celý tým VIP zpráv se s vámi loučí Ivana Gotová. Přeji vám krásný víkend a zítra se na vás těším opět v 8 na viděnou.